Když jsme v roce 2008 převzali budovy bývalého pivovaru a hospodářského dvora kláštera v Plasích, věděli jsme, že nás čeká hodně práce. Díky finanční podpoře z evropských fondů se nám podařilo realizovat památkovou obnovu budov hospodářského zázemí kláštera. Vybudovali jsme v nich moderní muzeum, které nabízí 5 expozic věnovaných stavitelství, řemeslům a architektuře. V našich expozicích zjistíte, jak se stavěl dům od základů až po střechu, jaké materiály naši předkové používali a některé postupy si můžete i sami vyzkoušet, třeba ve stavebním hřišti nebo v expozici Statika Hrou. Za realizaci projektu získalo Národní technické muzeum řadu ocenění. Muzejní počin roku 2015 v Národní soutěži muzeí Gloria Musealis. V roce 2017 nominaci na cenu Luigi Micheletti Award, v roce 2018 zvláštní ocenění Živa Award. Centrum stavitelského dědictví bylo také vyhlášeno stavbou roku Plzeňského kraje 2015 v kategorii rekonstrukce staveb. Centrum stavitelského dědictví Národního technického muzea Plasy slaví 5 let.